Dámy a pánové, vítám vás technicky vzato u 33. epizody ze hry Cat Goes Fishing. Je to jedna z těch sérií, kterou jsem absolutně miloval na tady tom kanále a řekl bych, že stejně tak vy. Nějak se mi podařilo kompletně přehlédnout to, že v říjnu na Cat Goes Fishing vyšel update, ale nenapsali tam doslova nic, než jenom new fish, new lures a new boat. Jakoby, dobře, fajn. Pojďme objevit, co tady to znamená. Myslím si, že nejjednodušší to bude s novou lodí. Jo. Tohle je náš gameplay, máme mimochodem 3 miliony dolarů, protože jsem tuhle hru malinko no-lifeil, malinko víc. Každopádně můžeme si koupit novou loď za 1,5 milionu dolarů. Počkej, ukaž to. Kámo, to je. Mě zajímá jenom, jako, jak je to velký. Pojďme si chytit jenom jednoho parchanta a hodit se ho tady za sebe. Kámo, to je parník. Máme jenom za oceánskou totální chujovinu. Počkej. Já za sebe chci hodit co nejdál. Ono to nejde hodit moc daleko. Já potřebuji něco většího, co za sebe můžu hodit, abych jako. Tak nějak jako objevil, jak velký to doopravdy je. Počkej, pojďte se mi potvory, potřebuju vás jako návnadu. Jen si kousněte, v pohodě. Jo, mimochodem, pokud tuhle tu hru neznáte, je to taková hra, kde máte obrovský moře, a máte tam miliardy různých druhů rybiček, který chytáte na různý návnady, pořizujete si silnější loďky, silnější pruty a všechny možný takovýhle chujovinky, chytáte větší a dražší ryby, vyděláváte si na prostě lepší gear. Každopádně já už jsem v té fázi, pokud jste neviděli 5 předchozích 30 epizod, jo, tak bych vám doporučil dokoukat, já už jsem v té fázi, kdy prostě je pro mě chytání tady těch základních rybek totální nudností a už chytám trošku jiný ryby, jak by se řeklo, ačkoliv tady je to myšlený velice doslovně, fuj. Pojďme chytit tady jednoho tohohle šmejda, tady nějaký ten Brimble, jestli si pamatuju to jméno, to je ten parchant, co se skoro nebrání, že jo, ten prostě je like, vem si mě, existence je bolest, jo. Jasně, Trumble, ne Brimble, to je jako Trump, já mu doufám, že tohle ryba nepošle žádný rakety na Iran. No, dobře, 9400, chci hodit trošku dál, dobře, nedozvěděl jsem se o té lodi vůbec nic, v těch případech máme solidní loďku. Každopádně, ještě tady je jiná část, jo, mimochodem, wow, oni předali jo. Hodně nových ryb, ale hodně, hodně. Máme jenom 68% základních malých ryb, máme jenom 72% velkých, medium, středních a large jenom 80%. To znamená, že nám chybí hodně ryb a dokonce je tady jeden nový gigantický rybou. Takže jo, naším úkolem teď bude doplnit katalog, protože předtím jsem nechytal úplně všechny ryby, které byly v tady té hře. Samozřejmě, jo, máme všechny sonary, všechny tyhle ty upgradey, já mám jako všechno, co se v téhle hře virtuálně dá získat, ale prej tady jsou ještě nový lury, což mě zajímá. Asi můžeme si zrušit jednu sílu, nebo chceme chci spíš třeba stealth bait. Já si myslím, že to je nejdražší. Tak si zrušíme stealth bait a pojďme se podívat, co je tady ten novýho. Bait guard, ne. Dobře, víceméně jsem nenašel nic novýho, co by. Bychom ještě neměli, taky mě těší, že jsem zrušil stealth bait, protože je to druhý nejdražší upgrade, ale to nevadí. Koupíme ho znovu, jo, my jsme velice lovatý, 50 tisíc mě samozřejmě nevytrhne, tak prodáme tady za 3000. Jo, dobrý je, že od levelu 45 si můžeme kupovat mytický čepice, což je velice blízko, takže nám stačí dodělat nějaký questy, prodat nějaký ryby a budeme tam. Každopádně, nejsem si jistý, co jsou ty nový lury, možná to je ten mega hook, protože ten si nevybavuju, mega hook mi připadá jako něco novýho. Každopádně nový pruty tady nejsou, ani z dalšího taky ne, takže nám asi nezbývá nic, než zkusit najít nějaký nový rybičky. Dobře, nechytili jsme tuhle malou potvoru, Dire Trillow, která má žít východně od korálového útesu. To by mělo být teda úplně nejvíc vpravo a korálový útes, myslím, že si pamatuju, kde je. Pojďme ji zkusit najít. A mimo to, jaký jsem ještě teda objevil, Kasper, no a jinak nemáme známý prakticky žádný další ryby, co jsme ještě nechytili. Ještě možná Wombler, který má vrtět ocasem. Blu tohle tu hru. Já nevím, co víc tomu říct. Dobře, pojďme si nahodit jeden lure, nebo jen tak jako skautící takové tečky. Že žraločky nechci, to jsou péťové, že jo? Jsou mini péťové, dobře. Co jste vy za rybky? Wow, máme omylem jsme chytili čompyho. Což jakoby nestěžuju si 10 litrů k dobru, že jo? Aspoň se rychleji natočím na těch 50 litrů. Akorát teďka mám menší problém, že. Ne, dobrý, ta malá za mnou nepůjde, taky super. Hele, bullfishe nechci, toho hodím někam dál a možná si můžeme koupit raketu. To tam jsem viděl nějakou huge rybku. Tak počkej, co všechno tady teda potkáme? Já se musím znova začít zorientovat v tomhle podmorském světě. Ty vypadáš fakt hustě, kámo. Ty vypadáš fakt drsně. Ty král, koukejte na to. Dobře, já mám pocit, že jsem chytil něco strašně drahého a jakože jsem to chytil omylem a nemělo se to stát. Vím, že tady dokonce je nějaká ryba, kterou když chytíte, tak vám to jako ničí ekosystém, jo, takže na to si musíme dávat bacha. Tady to už je trošku těžší chytit, hodně se brání. Teď ji můžu tahat, pojď sem, bráško. Já jsem právě chytil rybu
za 120 litrů, dobře, tato hra. Já jsem chytil dračí rybu, kámo. Omylem. Úplně absolutním omylem. Já jsem ji vůbec nechtěl, dobře. Vezmu si tuhle tu malou potvoru jako návnadu, doufám, že nebude moc drahá. A ne, jsi 4500. Sorry, 4500 nemůžu použít jako návnadu, ok, to je. Wow! Viděli jste tu obrovskou chobinici tam? Jako návnadu, ok, to je. Pravo, co to je? Co to je? Kámo, to je, co to je za chujovinu? OK, tak to definitivně potřebuji vidět. What? Já teďko přemýšlím, jestli tohle tady nikdy nebylo v této hře. Absolutně ne. Dobře, teďka už se dostáváme trochu za rádius toho sonaru. Mám pocit, že to jsem trochu přeletěl. Možná jsem se mohl koupit taky světlo, protože jakmile zajedem trochu níž, tak neuvidím nic. Sonar tady už začíná být trochu rozbitý a tady je. Koukejte na to, tady je to. Tady je ta obrovská dražší věc. Co to pro boha je? Ne, nechte moji návnadu. OK, tak si sežerte, fajn. Doufám, že aspoň za vás bude solidní cena. Tak jo, evidentně tady máme co dalšího hadit v této hře. Wow, našli jsme rybu, co se jmenuje Čau, a evidentně jsme ji doteď neměli, je úplně nová. Vycejte je bejt na dlouhou vzdálenost, to je v pořádku, asi můžeme vzít bombu. Každopádně, ještě jsme nenašli stále Kaspra. Ty jo, tak tohle to by úplně. OK, si pojďme si světilko na 3 minuty. Fakt daleko, uvidíme, jestli tady cokoliv najdem. Jo, tady už mi sonar kompletně vypadl, co seš ty zač, proboha? Tady ryba byla celá růžová. Koukejte na to. Ježíš, co seš zač, kámo? Ty seš to nejrostomilejší, co jsem kdy viděl. A taky tě budu muset ulovit, jako je mi to hrozně líto, jo. Jak dobře. Tady máme fakt ten problém toho, že nám ten že nám trošku vypadává ten sonar, takže budeme muset asi začít ty ryby chytat nějak jinak. Ale počkej. Posem, kamaráde. Ne, nech to bejt, vy potvory. Já už jsem ho skoro měl. Ne. OK, já tenhle ten malý svinuchy, viděli jste to? Ona měla nabodnutýho Čaua na tom, na rohu. OK, hele, koupíme si bombu a zkusíme to znova, protože já mám pocit, že ty malý potvory budeme se prostě, hele, pojďte sem všichni, no. Boom, bitch, get out the way. Dobře, teď musíme chytit nějakou střední, ježiš, tady, pojď sem. Já jsem stihnul mezi ním chytit Čaua. Dobře, tady to chytání bude trošku problémový, ale počkej, tohle mi dávalo víc prachu, no. No jedno, už jsem to zahodil. Dobře, počkej, to sem pojď, pane, ne. Potřebuji něco, co je středně velký. Třeba tebe. A opět jsem to nestihl. Jak to má nabodlý na tom rohu, proboha, tak to je stylovka. Dobře, hodíme ho s raketou, ale můžeme teď chytat jenom středně velký ryby. To bude opět problémový, protože tohle ten růžový šmej. No tak! No tak, nechce to být potvory malý zelený. Počkej, oni půjdou do hloubky zatím, že? Aspoň mustard fish, nebo tebe, jo? Yes, to je nová ryba. O, ne, ona mi vožrala. To znamená, že se nám mimochodem nebude počítat do toho katalogu, jestli se nepletu. Ne, ale když už se snažrala ty potvory, ona jenom vožírá. Kámo, takhle vožraná ryba má hodnotu 62 tisíc. Kolik má hodnotu originální, to si děláš prdel. 250 litrů. Wow! Je, má být extrémně vzácná a žije nad silem. Já nevím, co je přesně silo, ještě jsem to neobjevil, ale jsem rád, že do téhle hry přidávají nové věci, je to naprosto úžasný. 250 tisíc, my jsme našli právě tu nejvzácnější rybu, jaká tady snad je. Já mám pocit, že za tyhle ty prachy tady není nic jiného. Pojď sem, Žraldu. Počkej, já vás je. Pojď sem, Žraldu, buď kamarád. Hodnej kamarád. Tak, ale teď musíme chytit tuhle růžovou potvoru. Pojď sem, ty víš, že to chceš. No dobře, tebe si taky moc rád vezmu. Ty seš něco nového. Co seš? Bitterfish. Měli jsme už někdy bitterfish, nebo je taky nová? Vypadá jako medium ryba. Aha, bitterfish už jsme evidentně chytli, ale je taky jedna z těch novějších. Super, 3000, to mi ani nestojí za námahu, OK. Kupuju světlo a jdu to hodit jako návnadu a jdu to hodit fakt pekelně daleko, ať se dostaneme od těch čaů všech. Šmejdi malý, jo, ty sem pojď, tebe chci. No tak, mamma mia pizzeria. Já jednou dostanu, OK. Věřte tomu, že jo. Já si myslím, že tam bude možná nějaký trik k tomu jejímu chytání, jo. Já myslím, že tam bude nějaký maličký trik, ale nevím ještě jaký. A pojď se. Oh man, já nemám vůbec nic. Já nemám ani návnadu. Co se o ní můžu dozvědět? Piercer žere hlavně čauy, který probudává svým bodákem. Skvělý, máme tady vodního jednorožce, ty vole, to je. Já jsem si všiml, že žere primárně čauy, ale co to znamená? Co jsem komu, proč já? OK, hele, saurfiška, to jsem dlouho neviděl, tam mi docela dělá radost. A přemýšlím, že teďko předtím, než to hodím, tak se na to koupím bombu. Nepřemýšlím nad tím, já to doopravdy udělám. Hodil jsem to fakt pekelně daleko, trošku se bojím, že jsem to nepřehodil. Každopádně rád bych odbouchnul ty zelený potvory, protože tahle do toho stejně nepůjde, já ji znám. Jo, já si tím prodloužím životnost toho. Takhle, vy jste nový nebo nejste nový? Viděl jsem. Wow, co je tohle za věc? Kámo, to vypadá, co je? Proč je tady tolik růžových ryb? Já mám pocit, že ten vývojář této hry začal brát nějaký jako drogy, nebo se začal fakt seriózně zajímat o My Little Pony fanfikce. No, každopádně, pojď sem, holka. Blissy, seš nová? Já si teda Blissy ve svém životě nepamatuju a definitivně to není medium ryba. O, zašla bouřka. To znamená, že tady budeme mít tu storm rybu,
kterou jsem asi ještě nechytil, tyjo. Ta je, mám pocit, z těch vzácných, nebo není? Treasure coin. Mimochodem, my jsme doopravdy teďko chytili nejvzácnější rybu, která se prodává za největší prachy, když tady nepočítám mova a cave sharka, který byly teda pekelně těžký na chycení, ale na to, že to je malá rybka, tak to je fakt brutální. Aha, střední. Kde je proba blisy? A tady je blisy, ok, tak to už jsme nějakou chvíli měli. Každopádně, vrať se do loďky, nakupuju nový světlo a jdeme si nachytit nějakou novou návnadu. Je trochu děsivý, jako ty bouřky nehraje žádná hudba. Já nevím, cítím se tak jako zvláštně. Já taky vždycky čekám, co mě tady v této hře vyděsí. Yes, mám tuhle tu potvoru zelenou. Tohle to je vypadá to jakoby, jako nadřazený druh čau, který jsem doteď ještě jako neměl možnost chytit. To je takový ten jejich kápot jejich grupy a vypadá to, že se mu nechce nahoru, ale má smůlu. Yellow Joe za 5000, to bude asi taky medium, že jo? A je novej? To už jsem. Jo, je novej, jenom jsem ho měl objevenýho. A taky že nad silem. Lidi, já bych doopravdy chtěl přijít na to, co je toto silo. Takže já teďko hodím dolů návnadu a nechám ji prostě padat dolů. Já tam mám tu věc, která mi způsobí, že se to bude potápět. A opravdu mě zajímá, co tady je. Doufám, že se mi podaří utíct všem rybám. Nechám se tady či distanci. Od téhle hloubky to začíná být divný, já jsem tam vždycky hrozný pocit. Vy tady nevidíte na metr do jakýkoliv strany. A má tady být silo, proč silo? Furt se potápíme mimochodem, kdyby vás to zajímalo. Aha. Teď jsme se přestali potápět. Ne, to je blbost. Tady v té hře se mám pocit potápí to jako úplně pořád. Takže proč bych najednou přestal, teďko mi řekněte. Dobře, možná se budeme muset nechat nějakou rybou prostě protáhnout do spodu. Dobře, níž už to nejde, ale já tady fakt nic nevidím. Já jedu doleva, já jedu doprava, ale já nevidím žádný silo. Nazdar, Roši. Já mám takovou radost vždycky z tohohle. Ok, no tak to vypadá, že už fakt hloubší nemůžem, což je trochu děsivý a nevím, jak se dostaneme do toho údajného sila tím pádem, protože tady nějakým bait má. Fajn, jedeme nahoru, nedá se nic dělat. Stormfish? Mám za to, že jsem chytil a potom mi crashnuli Windowsy nebo tak něco. Že jo, jestli si to pamatuju správně. Nazar, holka, pojď sem, tady máš dobrotu. Yes, tohle je taky možná nová ryba, kterou jsem ještě neviděl. Každopádně vytáhnout dalehce, ne, prosím, nepraskej, jo, tohle je moje guma, já potřebuji, aby, nelíbí se jí nahoře, dítě tma, prosím tě, neblbni, měl, kdybys něco viděla. Furou za 12 000, ok, to nový, je asi víceméně nový, ale už je jakoby tady trošku populární, jo, takže v pohodě, mám 226 000 na lodi mimochodem. Ok, dobře, teď koukám na to video, nebyla to Stormfish, takže Stormfish jsme ještě doteď jakoby nikdy nechytili, o to bude zajímavější, ve všech případech nevypadá to, že bych měl možnost se k nějakoliv dostat, nebo jsme ji možná někdy chytili, dámy a pánové, já už si opravdu ani nejsem jistý. Potřebujeme nějaký střední návnady, potřebuju z toho získat nějakou střední rybu, ať to můžu hodit někam dál. Rád bych chytil tu růžovou potvoru, ale pro teď to vypadá, že ona běhá venku, jenom běhá, ano, ryby totiž běhají ve ryb. To educational channel. Vypadá, že, počkej, Yellow Jack? God damn it, já chytám furt další nový, je to Yellow Joe, tohle je Yellow Jack. Ne, to už jsem měl. Dobře, zkusíme to hodit prostě fakt pekelně daleko a budem doufat, že tady prostě něco najdem. I don't know, budu doufat. A vypadá to, že ty růžové potvory plavou jenom přes den. Takže wow! Co to je? Tak kámo, teď mi trošku běžel mraz po zádech. Proboha, něco takhle obrovského jsem nečekal. Potřebuju mega hook with any bait and catch the hugest fish. Takže nezáleží na tom, jak máme velký bait, ale můžeme si pořídit mega hook, prostě zkusit chytit tu velkou potvoru. Pojďme na to, já nevidím důvod to neudělat. Ještě to nebude ten drak, ale tohle to mě definitivně zajímá. Koupíme si nový světlo a jdeme to hodit. Já trošku se bojím, že jsem to nehodil dostatečně daleko, ale budeme doufat. Já mám pocit, že jsem si to nehodil dostatečně vysoko, ale uvidím, kámo, tak to by bylo úžasné, kdybych chytil tuhle tu svinuchu. Dobře, ale tebe si vezmu rád taky. Mami? Mami, nice, mám tu potvoru. Mega hook je evidentně strašně silný a za 50 litrů můžete na tady tu námnadu chytit prakticky všechno. Mám tuhle tu rybu, co vypadá strašně moc jako koffing, jak ten Pokémon, kámo, jenom kdyby to byla ryba. A vůbec neklade žádný odpor, evidentně taky propaguje nihilismus a je kompletně smířená se svým životem. Krásných 140 000, hele, víš co? Já si nestěžuju, je to něco novýho, co se o ní dozvíme. Má na sobě obrovský protusions, což je výstupky, výčnělky, ok. Byla objevená v dálném moři nad silem, ale co je to silo? Řekne mi někdo, prosím, co je to silo. Každopádně už máme solidní zásobu na lodi za 130 000, každopádně já se ani zdaleka nehodlám vzdát, já si jdu koupit další
mega hook za 50 litrů. Mimochodem, nefunguje nám žádný sonar. Zajímá mě, jestli mi může fungovat cokoliv. Aspoň tam minimapa. Ne, nefunguje nám vůbec nic. OK, dobře. No, nic. Utratili jsme 50 litrů, takže better něco chytnout. Teď se mi to podařilo hodit asi nejdál, co se mi povedlo. Tak uvidíme, jestli najdeme tu obrovskou podporu. Hele, to by vyloženě nechci. Naštěstí mám stealth bait, takže se mi to podařilo vyhnout. Oni jsou trošku jako mini. Ne, že bych ji nechtěl, jo, je to 150 litrů, ale já bych chtěl tu gigantickou věc, co mi tady přejela před ksichtem. Uvidíme, třeba najdeme i to záhadný silo, jo, jestli tyhle ty ryby jsou nad silo. Ho, pojď sem! Ty vole, tak já potřebuju bait, ale já jsem, ne, sorry. A proč mi to nikdo neřekl? Dobře, to je huge fish, co potřebuju jako, já potřebuju asi střední rybu, že? Ale hlavně je, že víme, že existuje cesta k našemu snu. A ty jsi 12 tisíc. Ne, fuck it. Nebudeme greedy, ok? Prachy můžeme vydělat kdykoliv, to není ten problém. Raketa, mega hook a jdeme pro tu obrovskou potvoru. Je možný, že tady je jenom při bouřce a že už ji znova nenajdeme, takže riskovat to nebudu. Opět se mi to nepodařilo úplně nejlíp hodit, ale budu doufat. Ale jestli chytím tebe, tak taky v pohodě. Upřímně. Jednorožec je za mě fajn, mám ho i s napíchnutým čauem, což mi dělá takovou zvláštní zvrácenou radost. A opět je den. Což nevím, jestli je úplně nejlepší. Možná to nebude tak dobrý, hlavně kvůli tomu, že jsme možná přišli o potenciál chytit nějakou rybu, ale máme jednorožce. Když jsem jednorožce, to je prostě cute. Jo. To je piercer za 80 litrů, dobře. To nic nemění na tom, že chci vyhantit tu obrovskou, gigantickou potvoru. Nebojte se, jo, eventuálně chytíme všechno. Já jenom chci začít tady sakra, já jsem se měl koupit světil. Pojď sem. Já vím, že mám stealth bait, ale všimni si toho. Koukej, free peníze, červík tady je, kámo, to prdele práce. Pojď sem, Vraško. Já vím, že mám stealth bait, ale nevšimni si toho, prostě sem pojď. Já tady rozdávám koblihy, mně stačí, když pro mě pak budeš hlasovat ve volbách. Ty už teda nebudeš hlasovat asi pro nic, takže R, L a ještě mega hook. Dalších 50 litrů, dámy a pánové. Dělám tady jakoby těžký investice, docela stonks, doufám, že se mi to vrátí. Takže teďko tady budou důležitý manévry. Nesmíme chytit žádnou růžovou potvoru, naštěstí tady máme minimapu, aspoň trošku nějakou funkční. Tebe nechci vůbec. Tebe taky nechci. Ne, vůbec o vás nemám zájem. Běžte pryč. No tak, neříkej mi, že jí tady nenajdu tu gigantickou rybu. Byla hrozně rychlá, vždycky připlavala úplně out of nowhere. Ne, nemáme zájem. Tak vypadá, že se pohybuje fakt. Tady bylo něco, co jsem ještě neviděl. Tady je mořský koník? Ne, to není mořský koník. To je úplně něco nového. To je svítící ryba. To je nějaká lemon chujovina. Dobře, ta vypadá hodně silně a hodně vzácně. To jsem neměl ani v katalogu, neměl jsem ji objevenou. To bude extrémně vzácný. Díky, je to žárovka. Kam jsem chytil skoro jednu žárovku. Podělaný znečištění oceánu. 18 litrů. Fajn. V pohodě. Ukaž jaké popis lambyho, co není novýho. Tahle ryba nedávno vzrostla v hodnotě po tom, co si tenhle ten druh vybudoval menší svítivost. Dobře, tak jo. Ale 18 litrů dobrých, že tě dokonce tě, kámo, ani nepoužiju jako bait, jo. Že seš to ty, že takhle hezky svítíš, tak tě nepoužiju jako bait. Já vím, jsem generous. Tyhle parchanty úplně nenávidím, jako ze srdce. Garump. No, takže, znova. Raketa, světlo a jeden mega hook, který hádám, že to koupím M-kem. Ono vás asi nenechá. OK, tak jo, jdeme na to, dámy a pánové. Jdeme na to. Prosím, řekněte mi, že jsem to hodil dostatečně daleko na to, abych tu svinuchu chytil. Tebe nechci výjimečně. Jakoby 120 litrů by bylo fajn, jo, ale ne, vás vůbec taky nemám zájem. Nemám zájem. Prostě ne, běžte pryč. Vyjímá vaše brožurky. O, ty vypadáš zácně? O, co se stalo? Co to kurva? Co to bylo? Ona mi ukradla. Jakoby máme furt svůj mega hook, což je dobrý, jo, ale co se to hra mi něco ukradla? To byl snuggler? Byl to snuggler? Já si myslím, že to nebyl snuggler. Já si myslím, že to byla sodafish. Milion a půl za tuhle tu rybu? Sodafish. Hádám, že to bude reference na Soda Popina, protože on tady tu hru docela rozhrál na Twitchi. A to bych si přál taky, abych měl svůj reference na tuhle hru, to by muselo být skvělý. Ukradne tvůj bait, pokud mu nedáš něco, co, po čem doopravdy touží. Myšlo hne bait, kámo, milion a půl. A musím mu dát něco, po čem doopravdy touží, což by hádám měla být soda, obviously, ale kde tady pro boha seženem nějakou pepsinu? Dobře, pojďme se vrátit zpátky. Tohle bude dost těžký, dámy a pánové, tohle bude dost těžký, ok? Najít ty správný baity, správně všechno natajmovat, bude tady hodně věcí, které budeme se udělat správně. Mimochodem je skvělý, že si můžeme zapnout tady ten sonar. Počkej, nemám tady náhodou ještě ten lepší? Jo, tenhle je mnohem lepší, tenhle ten sonar. Teď tady vidíme dokonce náš terén, já jsem to celou dobu mohl dělat. To znamená, počkej, když udělám tohle, jo, já už ji vidím, tuhle potvoru. Oh, what's up? Ona mi utíká.
Ona mi utíká, ona se nechce nechat vidět, ale je fakt sexy. Je fakt sexy. Vypadá to, že se pohybuje hlavně. Ona se pohybuje prostě tam. Jo, a on se mi tady totiž rozbije ten sonar. On se prostě pohybuje vždycky těsně za tím, kde jste vy. My teda samozřejmě, když mě nutí se zamyslet nad tím, jak tuhle tu potvoru mám chytit, když nemůžu jakoby ani tušit, jak se k ní dostat. Žebaně přemýšlím, co se mi to děje s tím sonarem z poslední dobou. Je takovej rozbitej, protože funguje jenom ve větších výškách. Ježišmarja, já jsem omylem chytil Kaspra, ale úplným omylem. Za 80 litrů. Kaspr mi tady taky chyběl, to byl ten jeden, ze kterých jsme si všimli předtím. Teda myslím, možná jsem se spletl, ale 80 tisíc si vezmu moc rád. Dobře, jdeme prodat to, co máme na loďce. Vydělali jsme si solidní prachy, jako už tady není nic v této hře, co bych si nemohl koupit, jo. Ale budem stále potřebovat hodně peněz na ty bobrovský hůky, protože jich budeme muset koupit hrozně moc předtím, než budeme moc chytit nějakou tu huge rybu. Vlastně zajímá. Co jsem se dozvěděl? Jo, to bylo ono. Abyssl je jediná známá ryba, ke který potřebujete mega hook. No, jako by vypadal tak giganticky. Vypadal jako fakt extrémně giganticky. Ale je za 800 tisíc a pak tady samozřejmě prostě, jo, mimochodem tady je za milion Jossie, jo, kterou přesně tady píšou, že je lepší vypustit, když ji chytíte, jo, nejít po tom milionu, ale samozřejmě já jsem sick fuck, takže jsem ji stejně prodal. Ještě jsme nachytili klasického Womblera, kterýho tady máme mimochodem i jako quest. No a Sodafish mě zajímá úplně nejvíc, jak je tohle pro boha možný, wow. Ok, S-ko uděláme, prodali jsme ryby za 720 tisíc. Díky tomu, že jsme měli exotickou value. Mě tak nějak zajímá, jestli tady náhodou nebude nějaká čepička se sodovkama. Ještě se nemůžeme kupovat mytický, ale od levelu 45 bude moc. Jenom, co mě prostě zajímá, tak je, jak chytíme sodafish. Na to budeme muset přijít v příští epizodě, dámy a pánové. Proto do té epizody to bude všechno. Pokud byste chtěli, dobře, série z toho bude taky, tak mě je mi jedno, co chcete, jo, ale pokud se vám video líbilo, myslím, že hodíte palec hore. Zase krásně, zatím, čahoj!